To je Gaming so Simom, ja vás vítam pri novom videu. Dvakrát to bude druhý diel z reakcií. Dneska sa pozrieme na Super 2. A Super 2 pred 3 týždňami vydala video palivé versus kyselé sladkosti. Dajte na toto video like, odber zvonček. Snažím sa dosiahnuť vlastne pomaly 200. Lebo 100 už máme, takže môžeme ísť na to. Tohle je to nejpálivější jídlo na světě. Tak toho bude dosť paliť celé ústa, ho budú paliť vlastne. Tohle je zase to nejkyselější jídlo na světě. Ty si vylosujeme, kdo bude jíst to pálivé. A kdo to kyselé? 3, A môžete si skúsiť tipnúť, čo bude horšie, či palivé alebo kyslé. 2, 1, teď. Ne, já mám kyselý. Já mám zase pálivý, tak uvidíme, kdo to bude mít horší. Jdeme se převlíknout. Som zvedavý, ako sa prezviečujú. Hotovo. Aha. Sladkosti máme rozdělené hned do 5 levelů podle pálivosti a kyselosti od nejméně po nejvíce. To by som nechcel. Co když to ale nezvládneme? Ak chcete, aby som ja urobil nejakú ochutnávku, tak dajte na toto video aspoň 10 lajkov. Pokud se Denny napije mlíka nebo Nikča ušklídne, dostanou kříže. Ten, kdo bude mít na konci nejvíce křížků, Tak bude muset splnit trest. A bude to fakt nechutný. Aký trest? za 20 000 lajků. Tenhle nejpálivější Trošičku sa bojím, keďže to je nechutné. čips na světě sníme oba dva. Tak sleduj až do konce. Neskúšajte to doma. Áno, neskúšajte. Tak já jdu na to. A ešte bude asi dosť pravdepodobné, že zvuk už bude počuť. Okay. Jsou takové barevné. Vem si jakýkoliv chceš. Tak pojď. Schválně si se ušklíbneš a držíš se. Ušklídni se, pojď. Čekala jsem to horší, ale dalo se to. Já tu mám jako první taky, tak uvidíme. Ty budou podle mě extrémně pálivý. Ale je to první level, tak snad ještě ne. Ty Možno. Kráso, ale vypadá to docela pálivě. Teda. Koľko tam je toho chili? Jako docela fakt jo, no. Tak jdu na to. Tohle je první level. Napis jo. Na to, že to je teda první level, tak to pálí docela dost. To fakt věřím, já bych to asi nezvládla. Ja to neverím. Jdeme dál. Já jako jediná tady mám pití a vůbec nevím, jako jak může chutnat kyselý pití. Já jsem život žádný kyselý pití No hej, ako? neměla, ty jo? Třeba to bude chutnat jako vymačkaný citron. No to snad ne. Je to příchuť jabko. A jenom když si k tomu můžeme jako všechny kyselý. Tak to bude extra. Ty Tak krás. to nevím, jak to zvládnu teda. Tak já jdu na to. Stačí jedno. Jako fakt jsem se držela. Ale jsem nevydržela, ale jako fakt jsem se držela. Je to hodně Je kyselý. to jako podle mě to je ještě víc kyselý, jak ta citronka. Fakt to bylo strašně kyselý. Divím si, že jsem to zvládla, protože to bylo fakt extrémně kyselý a fakt nevím, co mě bude čekat jako dál prostě. Jako když už jenom druhý level kyselý. Doufám, že se Nikča aspoň jednou ušklídne. A já doufám, že se aspoň jednou napiješ mlíka. Ne, Míka se zatím nenapiju. Napiš do komentářů, kolik hodin vidíš tohle video. Počkajte. Je... Koľko je hodín? Pozrieme. Je 14:14. To video točím nejak obed po obede. Takže to je dobré. Už som jedol, takže môžem už sladkosti. Našťastie. Stavíme ešte viacej, aby ste to videli. Dobrá. Teďka jdu na tyhle Red Hot bombony. Nemá to tvar tých obyčajných cukríkov, čo my Slováci vlastne poznáme ako napríklad jojo. No hej, ako napríklad jojo, alebo niečo také. Já už to úplně cítím to. A môžete sa tešiť, že niekedy urobím ochutnávku sladkostí z Paríža. Môžete sa na to tešiť. Tie sladkosti máme doma, takže to bude niekde v najbližšej dobe. Čili. Ne, já to lidí nechci. Takhle vypadá ten bombon. Jeden stačí. Jdu na to.
Ty se jako můžeš ušklíbnout, no, ty to máš dobrý. Já se můžu ušklíbnout, ale nesmím se napít mlíka. A musím říct, že tohle už něco... To mlieko tomu palivému nepomáhá vůbec. Celý problém. No to bude najíždí. No to úplně najíždí. Proč to dávají v zpomalenom závere? Nechápem. Buď to natočím normálně, alebo to netočím vůbec. Však Nikoleta u sebe. Co budu dělat u 4. levelu, mi řekni. To fakt nevím, jako tady to byl druhý level a už to bylo fakt extrémní. Točíme na třetí level. To nemáš tady nějaký kyselý šťávy, nevím co to je. Podle mě už by se tady mohla ušklíbnout. Jako, Šťavy alebo niečo. Protože to byly prostě bonbony a pití a tady to vlastně něco je. A ja dúfam, že už počujete ten zvuk. Ja to uvidím až keď budem to video vlastne renderovať, strihať, tak ho budem aj pozerať. Vypadá nějak takto, fakt jsem to v životě neviděla tady to a Pojď si to namočit. podle mě to je fakt extrémní jako no. Tak je tam za... Celý, úplně celý. Ještě víc. Ještě, úplně To už dolů. nejde, to už nejde. Tak to v tom pořádně vymáchej. To už je fakt maximum. Tak jo, pojď. Krása. To bude strašně kyselý. Musím říct, že ti absolutně Fuj. nezávidím. Ja mám rád niečo palivým a niečo vlastne... niečo medzi palivým a kyslým. Ja vôbec nemusím tie kyslé alebo veľa palivé veci. Hej? Takže... Tak ja palivé ani kyslé nemusím vôbec. Niečo medzi tým. Jojo, také kyslé želky ešte zvládnem, alebo ešte kyslejšie niečo. Ale úplne kyslé, napríklad kyslý nápoj, to neznášam. No, vypadá to, že... Je to už... Yes! Nikča má první příchutí pálivé omáčky. Doritos. Ti nikdy neměla pravděpodobně... Viete vôbec, že existujú palivé Doritosky? Ja neviem. Už nikdy mít nebudu. Hlavně jenom ten obal vypadá úplně pálivý, když se na to tak podíváš. No, počkajte, ideme to pretočiť. Nezávidím ti to tady. No ten, kde to už mám. Chodí to tady zezadu. Ty kráso. Chili. No, Oh. nevypadá to moc dobře teda. Dobre, takže Nikča, či Lucka, či ako sa volá, má krížok. Bereš si vlík, je to úplně Kríž. cítíš, jako z tebe, nebo prostě ten obal cítím. Ty krásu, tak to jde fakt hodně pálí. Napiješ se? Nevím právě, nevím. Chápeš, že mě to pálí čím dál tím víc? To se bude ještě stupňovat. Pretočím to na 4. level. Strašně kyselou, A hlavně jsou odporný. hnusný, nechutný a hlavně kyselý. Tak uvidíme, jestli se znova ušklíbneš. Čumí si k tomu. Ne, já si k tomu nebudu čukat. Prosím, čumí si to. Ne, nebudu si k tomu. Prosím, čumí si to. Nebudu si k tomu Fakt si tomu čukni. Oh, No! Dobre, má krížok. Ušklíbil ale sa. taky další křížek. No, kyselý. On má kyselý. palivú omáčku. Protože koky... Ty musela ponořit celou tu... Já to... Tak co? Napiješ se vlíka? Nevím, asi jo. Jako tady to bych fakt nedala. Tím peprní jazyk. Tak se napij! Jo! Takže Je slzy. ty vole. Dobre, 5. Já level. něco takhle, ale nevím, Ugh. je nějaký modrý a žlutý, já nevím, Od- jestli to má nějaký... odpadkový Jsou tady kůž. 4 příchutě Asi. a já si vemu borůvku. Jako musím říct, že tenhle vypadá extrémně kyselý. Fuj, jak se ještě táhá. To jo, ne, taky úplně ulepený. Tak jo. Ja som zvedavý, fakt to vyhrá. Či to Danny vyrovná. Tak co na to říkáš? Je to jenom kyselý, řekni jo, nebo ne? Totálně. To tak mě? Jsme kyselý. Jo, tvý. Už klíbnutí. Cumlej. No, Ne. ty jsi spolkla? Jo, byla možná. To je tam šklíbnutí. Jo! Najpalivejší Čekali. chips na Tady už máme svete. ten chips. Oh. Tak
takže lidi, to je ten nejpálivější. Trošičku sa toho bojím, keď to musí držať iba rukavicou. Ten roh, protože celá je prostě fakt už nebezpečná, i to psali prostě na té krabičce. Už i půlka je strašně Už moc. je ta půlka, no. Takže tyhle 2 kousky jdu právě teďka sníst. Ne! Ty kráso! Ty, Ne! Ty kráso! Jdeme na ten trest. Teď se nedělám sám. Tak Trest. všechny tyhle produkty smícháme do téhle skleničky a Nikša se bude Fuj. muset napít. Jako fakt se na to netěším, bude to hnus. Dajte tu 10 lajkov, keď chcete nejakú ochutnávku. 10 lajkov. Hele! Co? Vypočítám na váš stolík. Hej! Dost! Stačí. Stačí! Ještě malinko. Stačí! Co go tam neházej, Dany? Celé. A je tak. Den! A zamícháme. Ne! Zamícháme klinčí. Jako, co to To by je, som jak nechcel. to mi řekl. Tak Nikša dobrou chuť. Dobre. Dobrou chuť. ukaž se. Už to ochutnala. Pálivý nebo kyselý? Obojí, ale víc to pálí. Za 20 000 lajků. Tenhle nejpalivější chips ochutnáme oba dva a celý. Dejte odběr, mějte se krásně, čau! Ak sa vám toto video páčilo, dajte like, odber, zvonček. No a lúči sa s vami Gaming so Samom. Čau.